Dobrý den. Technika střelby vzad za pohybu. Je to technika čistě obraná a víceméně střelba pudová. Jde o to, co nejrychleji vytáhnout zbraň, obrátit ji směrem k terči, začít střílet už ve chvíli, kdy nevnímáte mířidla a při ústupu od terče jakousi vývrtkou obracíte mířidla směrem nahoru, tak, abyste je měli pod kontrolou. Je to technika na velmi krátkou vzdálenost, proto si můžete na začátku dovolit vlastně vůbec nevnímat mířidla a střílet čistě pudově se zbraní obrácenou vzhůru nohama. Důležité je naučit se tu první ránu. Později můžete přidat ten krok. Tady bude vaše přesnost nejobtížnější. Je dobré opět někoho poprosit, aby vám zkontroloval, jestli míříte na terč a naučit se stále stejnou pozici rukou směrem na terč. Teďka si to ukážeme pomalu při tréninku, ale budeme částečně i ustupovat. Připravím se do pozice tak, abych mohl pokračovat v chůzi. Rychle tasím zbraň, zpevňuji tu část těla, která je nestřílící, obracím zbraň proti terči a čistě pudově střílím. Pomalu ustupuji, obracím zbraň tak, abych měl mířidla pod kontrolou a pokračuji ve střelbě. Teď si to ukážeme, jak by to mělo vypadat rychle. Opět při tréninku platí, začínejte pomalu a postupně přidávejte jednu techniku k druhé.